Dobrý den, jmenuji se Ria a opět vás provedu těmi nejzajímavějšími událostmi uplynulého týdne. Google se společně se Samsungem pochlubil se svým novým referenčním telefonem Galaxy Nexus, který pohání Android 4 s kódovým označením Ice Cream Sandwich. Čtvrtá generace Androidu přináší zejména úpravu uživatelského rozhraní a sjednocení mobilního a tabletového systému. Fakticky se tedy jedná i o konec Androidu 3 Honeycomb. Svobodný kancelářský balík LibreOffice, který vychází ze starší řady OpenOffice, se brzo dostane do webového prohlížeče a později také na tablety a možná i telefony s operačním systémem Android. To by této platformě pomohlo. Mobilní kancelářské balíky toho totiž zpravidla moc neumí a nepatří ani k nejlevnějším programům. Vědci testují novou nanotechnologii pro výrobu pevných disků. Zaručuje extrémní hustotu zápisu více než 3 terabitů na čtvereční palec. Klasický pevný disk se 4 plotnami by tak mohl dosáhnout kapacity až několika desítek terabajtů. To vše je ale zatím píseň vzdálené budoucnosti a je otázkou, jak budou vypadat úložiště za několik let. Na Facebook se vrhli právníci. Službu mnozí v minulosti už několikrát podezřívali ze sledování aktivity na webu, i když se odhlásíte. Facebook to sice popřel a upravil kód, ale jak se zdá, komunitu nepřesvědčil. V současné době se tedy připravují soudní pře ve státech Kentucky, Mississippi, Kansasu a Louisianě. Právníci budou požadovat tučné odškodné a chtějí rozpoutat hromadnou žalobu, do které by se mohli zapojit i další Američané. Bill Gates při svém odchodu z čela Microsoftu prohlásil, že se brzy v dotykový displej promění jakákoliv rovná plocha. První vlaštovkou by mělo být experimentální zařízení, které se skládá z projektoru a kamery, která zaznamená pohyb a vyhodnotí jej. Zatím se ale jedná o raný experiment, který se nemusí dočkat skutečné produkce. Twitter může být vděčný Apple. Díky jeho novému systému pro mobily totiž výrazně posílil co do počtu odeslaných zpráv. Může za to mimo jiné integrované sdílení na mikroblogovací službu, které je součástí prakticky jakékoliv aplikace v nové verzi iOS 5. Každý den rozešlou uživatelé Twitteru více než 250 milionů krátkých zprávíček. Hledá se zakladatel švédského varezového doupěte The Pirate Bay. Ačkoliv byl už před lety odsouzen k ročnímu trestu a tučné pokutě, jako jediný se ze čtveřice provozovatelů neúčastnil odvolacího řízení a byl tak definitivně odsouzen. V minulosti se spekulovalo, že pobývá kdesi v Kambodži. Do celé kauzy tak možná nakonec zasáhne i mezinárodní Interpol. To je pro dnešek již vše, vy se ale určitě podívejte na týden mobilně s Honzou a Filipem. Zítra pak na vás samozřejmě čeká další týden živě, zatím tedy nashledanou.